je 31. října 2018 a za malý okamžik začne veřejné zasedání zastupitelstva města Opice, kde bude zvoleno nové zastupitelstvo. Zasedání zastupitelstva zahájil a řídil stávající starosta Radim Frička a tajemnice Šárka Bušinská. Přítomní byli seznámeni s výsledky voleb a 13 nových zastupitelů složilo slib. Následovala volba starosty, která proběhla veřejnou formou. 8 hlasy byl zvolen novým starostou Petr Hron, 5 hlasů bylo proti. Hlasování bylo rozhodnuto, že místo starostové budou pro další volební období 2. Stávající starosta Radim Frička krátce zhodnotil uplynulé období a předal řízení veřejného zasedání zastupitelstva novému starostovi Petru Hronovi. Bylo rozhodnuto, že funkce starosty bude i nadále funkcí uvolněnou a 2 místo starostové inženýr Miloš Holman a Jiří Adam, kteří byli následně zvoleni jako funkci neuvolněnou. Bylo odhlasováno, že odměny za výkon funkci budou odměňováni i nadále za stávajících podmínek. Předsedou finančního a kontrolního výboru se po hlasování stal inženýr Viktor Selinger. Předsedou kontrolního výboru byl zvolen bakalář Aleš Anders. Rozhodlo se o procesu svatebních obřadů a schváleno bylo odkoupení bytových domů číslo 341 a 406. Jednání ukončil nový starosta Petr Hron. Gratuluji ke zvolení do nového funkčního období jako starosta Opice. S jakou představou vstupuje do tohoto období? Děkuji. Já bych chtěl hlavně nejdřív poděkovat všem voličům, co byli volit, protože je vidět, že jim není lhostejný, kam se město bude ubírat. Asi hlavní věc, která město trápí, je bezpečnost. Takže to bude prioritní otázka, kam by se město mělo ubírat. Měli bychom začít přemýšlet o vlastní městské policii. Dnešním návrhem prošlo odkup domů rizikových, takže v tomhle chcem dál pokračovat. Můžeme čekat jako občané nějaké zásadní změny ve volebním programu? Ne, svůj volební program jsme představili občanům a s koaličníma stranama jsme se docela shodli na průsečíkách v programu, takže ten program, co jsme představili, ten bychom rádi realizovali. Otázka třeba koupaliště a dalších věcí, myslíte, že v tom budete pokračovat? Určitě bychom chtěli pokračovat ve věcech, které byly začnuty minulým zastupitelstvem. Takže koupaliště je projekt, na kterým se dá pokračovat. Samozřejmě nejdřív musíme zjistit, z čeho se bude financovat a jak to bude s výstavbou a dál. Budete pokračovat ve výstavbě i chodníku? Samozřejmě. Hlavní bod je chodník na Radeč. To samozřejmě souvisí s koupalištěm, takže chceme pokračovat v chodníku na Radeč. Jste spokojen se svými zástupci? Ano, my jsme se bez problémů dohodli, vlastně jsme neměli nic, na čem bychom se neshodli, takže jsem moc rád, že mě jak ANO, tak ostatní partneři pomáhají. Chtěl bych pogratulovat ke zvolení místostarosty města Opice. S jakou představou jdete do této funkce? Můj záměr hlavně v tom je se vlastně na kultuře, sportu, školství, podpoří hasiče. A SSB pokračovat ve stejném programu, co bylo minulé zastupitelstvo. Chtěl bych i vám pogratulovat ke zvolení místostarosty města Opice. S jakou představou jdete do této funkce? Představa moje, to je nadlouho. Já si myslím, že v Opici těch problémů je hodně. Já bych začal například bezpečností. To je otázka, která trápí asi nejvíce obyvatel. V této věci se musí udělat například to, že zde bude vidět městská policie, ať už to bude služba z Trutnova, anebo vlastní městská policie. Za další problémy považuji například zlepšení čistoty města, to je úkol pro technické služby. Dalším úkolem bude například zlepšení kulturní nabídky, protože si myslím, že dneska v Opici například dovážená kultura v divadle je poměrně na slabé úrovni a další věci. Narazil jste na technické služby. Proslýchá se, že se mají privatizovat. Já určitě nejsem příznivcem, nebo tento návrh nepochází ode mě. Já si myslím, že je potřeba zlepšit to ve stávajících podmínkách. O privatizaci určitě neuvažuji. Já bych vám chtěl poděkovat za dosavadní práci jako starostovi města Opice. A vaše loučení s Opicí je jaké? Děkuji za poděkování.
A moje loučení z Úpici, já si myslím, že celku já jsem spokojen. Já si myslím, že opouštím tu funkci bez nějakých problémů, jako bez nějakých dluhů. A navíc si myslím, že to zastupitelstvo, zejména ta část zastupitelstva, která prostě potom jako víceméně se o to město starala, jo, tak, že prostě vytvořila prostě dělný kolektiv a že se nám vůbec podařilo spousta těch akcí investičních dotáhnout prostě do konce. Chtěl byste něco vzkázat úpickým občanům? No, rozhodně bych jim chtěl vzkázat, aby zaplňovali tento sál, tak jako zaplňovali dneska, aby byly obrazy, co se v tomto městě jako u nás děje. Jo. Přál bych si prostě, aby ti občané našeho města měli podstatně větší zájem o dění v tomto městě, což já si myslím, že doposud tak jako nebylo. Loučíte se jako starosta s občany? Loučím se s občany, loučím se tím, jako že myslím, že jsme občanům dali jako dost do toho města, že jsme investovali do správných jako věcí a že snad jako občané jako tuto naši snahu tohoto zastupitelstva ocení. Já bych vám chtěl poděkovat za sebe a za občany, protože ta vaše odvedená práce byla opravdu skvělá. Pro Televizi ES Jaroslav Jebousek.